Nevím. Je to divný svět. Zima je pryč a jaro ještě ne. Sníh už není, ani lety po podce. Ale na tomhle stromě neraší ani lísteček, i když prý už dávno kvetly sněženky. Může už se zpívat, mít nový domov a mít ráv, nebýt sám. A pořád se to jaksi nehodí. Jen se tu choulí. A což kdybych zatím zpíval. Jen tak, aby jsem jaru zval. Třeba si dá říct. Někdo přece s tím zpěvem začnu. Ten zpěv, to začínáme. To nechám. Dlaní.